Hezký den přeji, začínají pravidelné zprávy televize Ostrov. Vítejte. V rámci rekonstrukce Domu kultury se podařilo dát zbrusu novou tvář hlavnímu sálu, který slouží k pořádání téměř všech kulturních akcí v našem městě. Při seznamování ředitelky Parmové s Domem kultury se dá mluvit o úplně první myšlence, která jí bleskla hlavou. Když jsem spatřila parkety v dezolátním stavu, tak jsem se začala pídit po financích, po firmách, jak by vlastně tohle šlo tady zrekonstruovat. Město Ostrov mi vyšlo velice vstříc. Prakticky i hned se udělalo výběrové řízení na firmu, která měla parkety obnovit, a to hlavně proto, aby se společenskému sálu zvedla prestiž. Začalo to broušením jak ve společenském sále, tak v předsálí, následovalo tmelení a nakonec lakování, a to dokonce třikrát. Nastalo ale něco, s čím se vůbec nepočítalo. Že když se udělaly parkety, tak začaly vyčnívat další nedostatky na sále. Vykoukla okna, takže jsme se dali do mytí starých oken, a když jsme sundavali záclony, tak vlastně mě napadlo, že bychom měli teda nakoupit nové, jednoduché, pěkné záclony. Původní záclony byly opravdu v žalostném stavu, zašedlé a potrhané. Výměnu si zasloužili, ale protože i v tomto případě se muselo šetřit, nebyl jejich nákup až tak jednoduchý, jak by se na první pohled zdálo. Hledali jsme teda nejlevnějšího prodejce, nejdřív jsme zkoušeli výrobce a zjistili jsme, že na trhu se dají koupit poměrně levněji, takže jsme se vydali tady ještě s kolegyní, objeli jsme několik obchodů a koupili jsme záclony cirka 190 metrů. Do úprav a zvelebování sálu se zapojili všichni zaměstnanci kulturáku, a to jak svými silami, radami, ale i zkušenostmi. Teď už zbývá doladit jen maličkosti, které vynikly na povrch, jako natření fresek kolem oken, a také možná výměna stoletých závěsů u vstupních dveří, pokud se zadaří a budou peníze. Samozřejmostí bude úplný zákaz kouření jak v hlavním sále, tak v předsálí. Díky novému vzhledu sál určitě nabídne i mnohem širší využití. Využití sálu tímto, že budou opravené, bude veliké. Takže bude tu na rozdíl od loňského roku pořádáno mnoho více plesů, společenských akcí, jak firem, tak našich. A pak bych teda chtěla tady pořádat i koncerty pro mladé. Jako první budou moci dílo zhodnotit hosté a návštěvníci dětského filmového festivalu, který je letos naplánován na týden od 9. do 12. října. Podrobnější informace k programu a celému festivalu pro vás chystáme v příštím týdnu v naší reportáži. Ostrov s Jáchymovem se už v příštím roce propojí novou cyklostezkou. Jak to vypadá s její výstavbou po několika měsících, jsme zjišťovali s naší kamerou. Podle projektu povede nová cyklostezka po původní železniční trati z Horního Žďáru, kde bude začínat nad areálem silosystému. Končit bude v místech bývalého nádraží v Jáchymově. Celková délka trasy je 2,6 km a převýšení 110 metrů. Tato cyklostezka, která je vlastně zpevněná, je tady šířka té komunikace 2,5 metru, je s asfaltem, boduje se ve spolupráci měst Ostrova a Jáchymova. Prvotní práce na stavbě začaly v létě s rozsáhlými úpravami terénu a odlesněním celé bývalé tratě vlečky, a nejen tím. Nastaly další, to byly hlavně zemní práce a úprava zářezu pro vybudování opěrných zdí gabionů, co vidíme tady za námi. Pokračovat se bude odkrytím původního povrchu železnice, který pak dostane nový kabát. Další práce budou probíhat na zachování dvou mostů a tunelu. Dokončení celé stavby je naplánováno na příští rok v létě. Město má do budoucna další plány, jak vyřešit napojení cyklostezky, která končí u Škodovky, u odbočky do Vikmanova. Tam by měla se nějak označit cyklotrasa, aby se napojovala vlastně na cyklostezku Ostrov Jáchymov, a potom to navazuje na další cyklotrasy nahoru nad Jáchymov a přes hraniční spolupráci, protože to je vlastně dotačního titulu cíl 3. Náklady na realizaci cyklostezky z Horního Žďáru do Jáchymova vyjdou přes 10 milionů korun. Situaci kolem registru vozidel, která se táhne už od léta, se do dnešního dne zatím nepodařilo změnit k lepšímu. Nový systém je stále o 40% pomalejší v porovnání se starým a obsahuje velkou řadu chyb, které je nutné průběžně opravovat, a to sebou samozřejmě nese vyšší časovou náročnost. Některé aplikace jako propojení s registry obyvatel nefungují vůbec, některé jako kontrola údajů a záznamů fungují jen z části, a proto není možné plně vyhovět potřebám klientů. Je více než jasné, že starý systém byl bezproblémový a především rychlejší a přehlednější. Občané, kteří se chystají navštívit příslušné pracoviště registru vozidel, se proto musí i nadále obrnit trpělivostí.
mateřské škole Halasova probíhala během letních prázdnin rekonstrukce kuchyně. Práce spočívaly ve výměně rozvodů vody, topení, kanalizace a elektroinstalace. Stavební úpravy pak přispěly ke zvětšení prostor pro uskladnění potravin. Kuchyň je od září vybavena novým zařízením, jako jsou například nerezové stoly, vzduchotechnika, sporák nebo lednice. Kompletní rekonstrukce vyšla na necelé 3 miliony korun. Parkoviště u nemocnice prochází od poloviny prázdnin výstavbou, která je rozdělena na dvě etapy. V první etapě se začalo s pracemi ve spodní části parkoviště. Ze stávajícího podélného stání se docílí zvýšení parkovacích míst díky stání kolmému. Tato část by měla být hotova do 30. září. Hned v říjnu naváže etapa druhá, která počítá s rozšířením i do míst bývalé autobusové zastávky. Po celou dobu výstavby je parkování vozidel u nemocnice velmi omezené a je nutné parkovat u nedalekého koupaliště a mimořádně také v Lesní ulici. Na závěr letošní výstavní sezóny se v Letohrádku, který spadá pod Karlovarskou galerii umění, konala vernisáž. Ve čtvrtek 6. září se v odpoledních hodinách zaplnil sál Letohrádku lidmi, kteří se sešli na vernisáži, tentokrát věnované hned dvěma výstavám. Kurátorky galerie pak postupně návštěvníkům přiblížily tyto expozice za doprovodu příjemných melodií. První nazvaná Design a krajina představuje mladé české designéry, kteří se inspirují přírodou. Další je od sběratele knižních značek inženýra Milana Humplíka, nazvaná Grafické lahutky 2. Tato prezentace ukazuje 450 knižních značek od známých českých i evropských umělců. Obě výstavy budou veřejnosti otevřené do konce září. Ve středečních odpoledních hodinách došlo v ulici Nádražní k dopravní nehodě dvou osobních aut. 19-letý řidič Oplu, který jel po ulici Nádražní, nepřizpůsobil svou jízdu a při výjíždění z kruhového objezdu přijel do protisměru, kde strhl řízení, dostal smyk a čelně narazil do vozidla, jehož posádka musela být na místě následně ošetřena. Alkohol byl u řidičů na místě vyloučen a celková škoda na obou vozidlech se vyšplhala na 120 000 korun. V Karlovarském kraji zatím nebyly hlášeny žádné případy v souvislosti otravy metanolem. I přesto celou situaci sledují krajští hygienici, kteří zřídili zvláštní telefonní linky pro Sokolovsko, Chebsko a Karlovarsko. Lidé na Karlovarsku, kteří zaznamenají případ prodeje pančovaného alkoholu, mohou volat na telefon 355 328 353. Další informační linku zřídila i zdravotnická záchranná služba Karlovarského kraje, kam mohou lidé volat na telefonní číslo 353 362 470 a 473 v případě, že mají podezření na požití alkoholu s obsahem metanolu. Závěrečný koncert v rámci ostrovského kulturního léta se koná v pátek 21. září od 19 hodin. Společně vystoupí skupiny Good Feels a Mandraže. V den konání koncertu budou od 14 hodin uzavřeny brány ze Staroměstské ulice, které s řekou Bystřicí vymezují prostor konání koncertu, který se návštěvníkům otevře v 17:30. Ostatní části parku budou veřejnosti přístupné. Vstup na koncert je možný Bílou bránou a bránou ze Staroměstské ulice. K parkování lze využít oficiální parkovací místa a přechodné parkoviště na cestě k průmyslové zóně. Závod na jednu míli se stal v našem městě tradicí. V úterý 11. září se na Ostrovském náměstí uskutečnil již 16. ročník. 16. ročník Ostrovské míle je závod vypsaný pro děti od předškolního věku až po žáky 9. tříd základních škol a příslušných ročníků gymnázia. Pořadatelem této soutěže je atletický oddíl TJMDDM Ostrov a Městský dům dětí a mládeže Ostrov. Jak náročné jsou přípravy na tento závod? No, jsou poměrně náročné. V podstatě, když skončíme jeden ročník, tak už přemýšlíme o druhém. Musíme se trefit do termínové listiny, aby nám nekolidovala závody atletů. Takže vlastně my už po tomto závodě začneme typovat, kdy v září uděláme další kolo, abychom ho dali do termínové listiny. A samozřejmě potom v červnu obesíláme školy a o prázdninách chystáme, jak bude trať, co se musí zabezpečit a podobné věci. A kolik lidí je zapojeno? No, zapojen je celý atletický oddíl, bývalí atleti, kteří jsou dneska na vysokých školách a jsou silnou pomocí, a samozřejmě dům dětí. Samotnému závodu předcházel hod raketkami, soutěž pro pětičlenná družstva základních škol. V 17 hodin vyběhly na 100-metrovou trať ti nejmenší, děti do 6 let.
Následovaly dva běhy na 840 metrů pro žáky prvního stupně, ročníky 2001 až 2006. V 17.40 byl zahájen masový běh, který byl letos zkrácen z původních třech koleček na dvě kolečka, tedy na 840 metrů. Běh nebyl omezen věkem, zúčastnit se mohly děti od první do deváté třídy. Škola s největší účastí získala pěkné sportovní ceny pro své hodiny tělesné výchovy. Nejvíce dětí přišlo ze základní školy J.V. Myslbeka. Po masovém běhu se na trasu dlouhou 1220 metrů vydali žáci 6. až 7. tříd. Na závěr celého závodu se běžela jedna míle, a to v podání osmáků a deváťáků. Po sečtení všech individuálních výsledků se nejúspěšnější školou stala základní škola Májová, před druhou základní školou Masarykova a třetí základní školou J.V. Myslbeka. A jak jste spokojená byla s dnešní soutěží? Dnešní soutěž proběhla velmi hladce, samozřejmě jsou tam určité nedostatky, děti jsou děti, ale s tím se musí počítat, ale počasí nám vyšlo krásně, všichni si hezky zazávodili, každý dostal cenu, takže myslím, že se můžeme těšit na další ročník. Tělovýchovná jednota Ostrov zve všechny příznivce tenisu na 24. ročník turnaje Montcherry Cup Ostrov, který se uskuteční v sobotu 22. září na tenisových kurtech v Zámeckém parku. Hlavní soutěží bude čtyřhra mužů s variabilním systémem. Jako doplňující soutěž je vypsaná smíšená čtyřhra. Celá akce pojatá jako den otevřených kurtů pro ostrovské tenisty začíná v 9 hodin prezentací do hlavní soutěže.